sexy, sexy girls, move your body, I'm a man through the fire. Hard rip, not tight, you'll be this a summer groove. Yes, I am. Tuřany, ukážu ti nějaké fotky, něco o tom, abys věděl. Rozhodně je to moje první letiště, které jsem teď navštívil. A pak se podíváme do náměště, to je vojenské vrtulníky, základna, zajímavý taky. Určitě ti tam pošlu pár věcí, abys viděl nějaké fotky. Tak si to užij a zatím čus. Už přistává něco. A jo, tak pojď. Zvládneš to. Hrubý. Jde na to. Pěkně v klidu. Stejný plyn. Hezky. Trošku s ním hází vítr. Jaká cesna. A pustil plyn a pěkně dosedá. Nádhera. A je to. To už je trošku lepší civilní letadlo. A jde na to. Jo, dej mu. Pěkně. Hezky. Hezky, dlouhý rozjezd. A už to zvedá chlapec, hezky. To s motorkou nemůžeš, no. Tady další přistání. To už je trošku zase větší. Jde na to. To už je tak pro 6, pro 8. Pěkný. Hezky letíš, hezky. Ty jo. A už sedí. Pískli gumy. Dlouho očekávané větší letadlo se blíží. Podívej se. Jo. A není úplně velký. Zvládli to. To je bomba. Ten vítr, ne? Hezky. Kluci jdou bagrovat, no. Tak jo, jdem se podívat na hlavní vchod.
jdem zas pryč. Čau. Tak jo, sem nechceš prostě. Dělej všechno pro to, aby se sem nedostal. Jednak budeš mít zápis, skoro nikde tě nezaměstnají, možná nějaký podřadný práce nebo na černo. Je to věznice s lehkou ostrahou. Má tady snad 8-10 metrový plot, jo. To je vchod. Dokonce jsem tam byl navštívit jednoho známého, který s náma pomáhal na stavbě kdysi. U kámoše. Tak ho zapásli, říká se tomu El Paso, loupežný přepadení, no. Neskutečný, nechápu, jako. No, dostal 10 let, ale nějak podmínky a já nevím, natvrdo, ale 4. Zkrácení trestu a... Tak tomu říkám kytara. Folkové prázdniny, dámy a pánové, v náměstí, přijďte. Pěkná kytara. Pěkně, pěkně. Asi to bude na internetu, mrkněte, ať víte, o co jde. Pěkně, pěkně, pěkně písek, tady je všude, ty brďo. Dobrý. O přednosti, taky dobrý. Dávat bacha prostě, no. Tak jdem okolo letiště teďka vlastně jakby ze spoda. A už zase vidíš tamhle v dálce, jo, je to všechno v dálce prostě, no. To je ten sedlec, hele, vrtulníky, to jo, jsou venku. Hrubě, nachystány. Počkej, tam zajedu. Tak jo, čovičku, vidíš, jak se mi to schovalo, není tady nějaká vyhlídková terasa, kde bych viděl líp, prostě myslel jsem si, že to tady půjde vidět a že budu hodně blízko, ale přijížděl jsem blíž k plotu a ztrácely se mi ty krásné stroje, vrtulníky za horizont. Nemá cenu tady otálet, pěkně, pěkně, ale pojedu dál. Škoda, že nemůžu blíž nějak, no. Přece jenom je to vojenská základna, že jo. Hej, já zmoknu, ty fado. Posloucháš ten vítr? Mám pe obavy z těho černíska tam za tím keřem. Pěkně, pěkně. Tak jo, mám po pauzičce a teď pomaličku začíná krupat, takže to budu muset rychle schovat, jestli začne trošku víc. Tak jo, jedem. Rozhodně všechno, co tě zajímá, asi si vygoogli. Na internetu je toho víc, než jsem tady ti ukázal. No, mám na sobě pár kapiček, no. Uvidíme, jestli ten velký mrak v obědu, nebo fakt to schytám. Dneska to moc na projížďku není. Ty mraky strašijou. Nechci jezdit nějak moc daleko, jsem ale 20 km od baráku a už teď cítím kapky. Myslím si, že zase přijdu důr. Teď je to počasí takový hodně mrakový, no, nevím, co je to za léto. Jaro bylo úplně hrubý. No, začíná kapat. Tak už pomalu mokunu. Budu muset schovat
nářadí. No těpéro, tady prší všude. Dívej, tamhle prší jak blázen. Do toho jedu, jo. A potřebujeme líznout a mazat tamhle do zádu. No, na zdárek. Dneska teda asi zmoknu, no. Tak jdem. Když se vracej asi z mokra. No jo. Lidičky, o to musí všechno poschovávat. Nebo mě neuslyšíte a mě to zrezne a... Takže se s váma loučím a uvidíme se při nějaký lepší sluneční situaci. Čus! Čau!